Na sklonku roku 2020 byla s velkou slávou zprovozněna nová tramvajová trať z Pražského povstání na Pankrác. I hned se ovšem ukázalo, že tento nicotně působící 200-metrový kousek kolejí je dopravně celkem neužitečný. Obslouží jen jednu zastávku, na kterou už dnes jezdí metro i autobus ve stejném směru jako tramvaj. A nepomůže ani argument chystanou výlukou stanice metra Pankrác, neboť tramvaj nebude moci sdílet zastávky s náhradním autobusem a sama zajistí jen spojení směrem na Pražského povstání, nikoli opačným na Budějovickou. Jenže pokud by na trať nevyjela žádná linka, ukázalo by se, že byla investice zhola zbytečná a náměstek primátora pro dopravu by měl ostudu. A tak vznesl jasný požadavek. Na Pankrác musí jezdit tramvaj za každou cenu. Nejprve bylo navrženo zavést krátkou linku 19 z Pankráce na Kubánské náměstí. Zkrátit linku 193 na Pražského povstání a linku 24 na náměstí Bratří Synku. Toto řešení bylo na první pohled samoúčelné. Rušilo oblíbené spojení z Krče na nádraží Vršovice, oslabovalo Vršovicím spojení na Albertov a přitom nepřinášelo užitečné zlepšení. A tak byla změna dočasně odložena. Na jaře po další rekonstrukci přiléhající trati přichází ROPID s novým řešením v podobě dlouhé linky 19 z Pankráce na Vršovice, Strašnice, Žižkov, Palmovku a Šlehovec. Oproti původnímu návrhu se jedná o propracovanější variantu, v rámci které projektanti přemýšleli i nad podobou ostatní dopravy. Vršovice touto linkou získávají ne nové spojení na Pankrác, ale též posílené spojení na Strašnickou, ze Želivského se nyní nabízí pohodlnější přestup ve směru na Palmovku a 19 také obnovuje historické přímé spojení Vršovic, Strašnic a Vysočan, které bylo zrušeno v roce 2012. Výměnou za přímé spojení linkou 19 pak dochází ke zkrácení pětky na Žižkov a přetrasování 16 na depo Hostivař. Ovšem, opravdu je návrat k historii dobrým důvodem, proč by takto měla jezdit tramvaj dnes po značných demografických i dopravních změnách? Dříve linka 19 v této trase přivážela vysoké množství zaměstnanců fungujícím továrnám ČKD mezi Vysočanskou a Kolbenovou. Dnes ale tyto továrny nefungují a postupně se mění v obytnou zástavbu. Oblast Vysočan obsluhuje skvělé metro a například s přestupem na 195 a 177 s krátkým intervalem se dostaneme do Strašnic výrazně rychleji. A podobná situace platí z Želivského na Vršovice. Ona zmíněná častá frekvence spojů je velkým plusem pro cestování po celé pražské síti. Páteřní svazky tramvají s intervalem 4 minuty ve špičce a 7,5 minuty o víkendu jsou založeny na efektu, že při takto krátkém intervalu cestující již neřeší jízdní řád, nehrozí mu dlouhé čekání na přestupním bodě a proto tyto trasy upřednostňuje. Na krátkých cestách se nemusí bát těsného pozdního příchodu na zastávku a na dlouhých cestách zase může operativněji zvolit trasu, jak se dostat na přesný čas odjezdu, ku příkladu dálkového vlaku. V tomto ohledu je problematické rozdělení svazku linek 10 a 16. Nově má totiž v úseku Želivského Palmovka nahradit 16 nová 19. Jenže tímto přichází o páteřní spojení celý zbylý úsek z Želivského až na náměstí Míru, zatímco 16 je odkloněna přes depo Hostivař na ústřední dílny, čímž od náměstí Míru jen kopíruje metro A a žádné užitečné spojení nenabízí. Naopak dnešní pětka či historická sedmička nabízela z depa Hostivař spojení do zajímavých směrů, na hlavní nádraží nebo do Vršovic. Podobně problematické je rozvázání svazku linek 5 a 26. Ten dnes zajišťuje spojení z oblasti Vinice na hlavní nádraží, ale nově má pětka končit na vozovně Žižkov a posílit přetíženou páteřní devítku. Jenže tato myšlenka nebude fungovat. Čistě matematicky, pokud má devítka interval 4 minuty a pětka 8 minut, při snaze o proklad bude polovina devítek prázdnější díky posilové pětce, zatímco druhá polovina devítek přeplněná, protože v této 4 minutě žádná posila nepojede. Aby posílení fungovalo, museli by mít obě linky stejný interval, což v plánu není. Posledním možným argumentem pro toto trasování pětky je její budoucí prodloužení po nové trati za nákladové nádraží. Jenže tato trať ještě nemá ani územní rozhodnutí. Nedává smysl plánovat takto dopředu, když vůbec nevíme, kdy se trati dočkáme. Podívejme se ještě na změny na druhé straně v oblasti Pražského povstání. Zde je cílem omezit souběh nové tramvaje 19 a starého autobusu 193 v úseku Pankrác nádraží Vršovice. Ztráta přímého spojení 193 na nádraží Vršovice je problematická v každém případě. V novém návrhu se to alespoň projektanti snaží vylepšit zřízením pohodlného přestupu na společných nástupištích v nové zastávce Kotorska. Vznik zastávky je sám o sobě pozitivní a pomůže snížit škody způsobené zkrácením 193. Původně se také uvažovalo změnu využít k nové denní obsluze Pankráckého náměstí, tedy dnešních nočních zastávek Vyšehrad, kam by byla 193 prodloužena. V dalších fázích by to mohlo pomoci dlouhodobě nedořešené obsluze Jedličkova ústavu.
Praha 4 ovšem se zkrácením 193 dlouhodobě nesouhlasí. Takže současný návrh počítá s provozem každého čtvrtého spoje ve Špičce, v celé trase na nádraží Vršovice a jinak zkrácení linky k metru Pražského povstání. Výsledný interval ráno a dopoledne tímto činí krásných 24 minut s nezapamatovatelnými časovými polohami. Opravdu si někdo myslí, že s tímhle bizárním intervalem bude mít linka nějaký smysl? Tento návrh na zajištění obsluhy zastávky Pankrác novou linkou 19 je rozhodně zajímavější a propracovanější než podzimní výstřel s ukončením na Kubáni. Ve výsledku ale ani tento pokus příliš dobrého nepřinese. Obsluhu Pankráce efektivně zvládá 193 a historické spojení na Vysočany dnes není nijak zásadně potřeba. A je škoda kvůli němu rušit krátké intervaly páteřních svazků 16 a 5. V úvahu přichází třeba směřování nové linky 19 na depo Hostivař, čím skutečně může nabídnout relativně přímé spojení, které zatím neexistuje. Pokud ovšem považujeme vznik linky 19 za neodvratný. Druhou možností je linku prostě nezřizovat. Dopravní význam 200-metrové tratě na Pankráci je pochybný a dle našeho názoru nemá smysl kvůli takto krátkému pahýlu kazit současně nastavený dopravní systém. Jehož klíčovou součástí jsou také linky a páteřní svazky s krátkým intervalem, které si dlouhodobě získávají oblibu cestujících. Zároveň by ale mělo být řečeno, že tramvajová síť po území Prahy 4 by měla zřejmý dopravní význam. Závěrem bychom proto rádi vyzvali vedení města, aby nestavěli izolované nicotné výběžky kolejí, nýbrž doplňovali síť o nová propojení, která budou mít komplexní smysl a na kterých rádi uvidíme nové tramvajové linky. V tomto konkrétním případě ale zatím nerušme funkční spojení a raději počkejme na pokračování tratě na Dvorce, Smíchov či třeba dokonce Michly.